Dovolte, abych připomněl, že dnes je 10. prosince, což je Mezinárodní den lidských práv. A my ten den si dnes připomínáme v okamžiku, kdy v jihoafrickém Sovetu probíhá pietní shromáždění v souvislosti s úmrtím Nelsona Mandely. A dovolte mi, abych řekl navzdory všemu, co tady padlo v České republice, že by stálo za to, abychom v České republice zvážili to, že této jihoafrické republice zemřel člověk, který byl 27 let ve vězení, aby lid jeho země byl svobodný, že zemřel člověk, kterému když nabídli a prominutí trestu, tak odmítl odejít z vězení, protože tam zůstávali jeho druhové. Ale především, co si myslím, že v České republice by se mělo zdůraznit, že ta mimořádnost postavy Mandely je v tom, že to byl člověk, který potom, co skutečně měl možnost uskutečnit tu svou představu svobodné země, tak nepodlehl pokušení pomsty. A v tom je, myslím, tak dnes inspirativní, protože i když určitě tam bylo to pokušení vypořádat se s utlačovateli, tak naopak on místo pomsty zvolil smíření. S tehdejším prezidentem de Klerkem vlastně představuje tu dvojici, která pro tuhle zemi našla cestu, která se vyhla násilí a která se vyhla občanské válce. A dovolte mi, abych tu aktuálnost toho ukázal na tom, co se děje dnes na Ukrajině, protože když chceme vidět příklad toho, jak je aktuální poselství Mandely, tak to vidíte v této zemi, která je daleko blíž než Jihoafrická republika. A právě proto mi připadá, že stojí za to připomenout znovu v Den lidských práv, že na Ukrajině se právě dnes bojuje o demokracii a jde přesně o to, co řešil Mandela tehdy před těmi lety, protože i na Ukrajině hrozí občanská válka a hrozí násilí. A to samozřejmě může vytvořit autoritativní režim, ne demokracii. A v tom je ta souvislost. Proto je Mandela pozoruhodný tím svojením boje o svobodu, také s bojem za lidská práva, o kterých byl Mandela přesvědčený, že patří nejenom teda těm utlačovaným, ale že dokonce ta lidská práva musí tady být i pro ty včerejší utlačovatele. A to je vlastně jediné řešení, pokud chcete budovat demokratický režim, skutečně svobodný. A to je taky jediná cesta pro Ukrajinu. I na Ukrajině jsem přesvědčen, že to největší nebezpečí je právě v tom, že zvítězí násilí a že zvítězí autoritativní režim. A to je to, proč si myslím, že nás to musí zajímat. Protože na Ukrajině se rozhoduje o tom, jestli ta cesta tam bude směrem k demokracii, a to nejenom, to znamená, nejde jenom Evropskou unii, ale jde o charakter toho režimu a jde o boj o základy demokracie. Proto si myslím, že ten den lidských práv je nesmírně aktuální a v České republice si myslím, máme povinnost i s tou historií, kterou máme za sebou, se přihlásit k odkazu Mandely a k tomu, že svoboda je klíčová také pro nás, a že si uvědomujeme, že ten zápas o demokracii vlastně všude kolem trvá. A dovolte, abych řekl také jeden příklad, v čem si myslím, že se bude týkat jednání sněmovny, která je před námi, protože já jsem přesvědčen, že otázka lidských práv je otázka, která musí být řešena i v České republice a musíme se k ní neustále vracet. A já jsem přesvědčen, že se k ní vracíme tou novelou zákona o ochraně spotřebitele, která je na pořadu schůze. A já jsem velice rád, že tato novela je na pořadu schůze, protože bych vám chtěl všem připomenout, že to, čeho jsme svědky a byli svědky na těch prodejních akcích, které jsme sledovali v médiích, tak to je také pošlapávání lidské důstojnosti a to je také pošlapávání lidských práv našich spoluobčanů, kteří jsou vlastně zesměšňováni, zhazováni a zneužíváni díky tomu, že nemají dostatečné právní vědomí, díky tomu, že se nechají obelhat takzvanými podvodnými prodejci. Že proto jsem rád, že dnes tady snad zúročíme, nebo na této schůzi zúročíme to, co vlastně už připravuje se delší dobu. My jsme to vlastně připravovali už v té sněmovně minulé. A snad mohu říci, že naše strana na to měla docela klíčovou také roli v té přípravě tady této úpravy zákona o ochraně spotřebitele. A společně také s Ministerstvem průmyslu a obchodu budeme konečně mít možnost seznámit s návrhem zákona, který konečně, když ho, já věřím, že tady je dneska vytvořena půda pro to, aby ten zákon byl skutečně přijat, protože byl v spolupráci s řadou partnerů připravován. Zákon, který prostě se bude starat o to, aby podobné prodejní akce nebylo možné vyhlásit jen tak, aby prostě se na ně vztahovaly určité podmínky, aby byly povolovány a zároveň, aby se na tyto akce schvalovaly, také vztahovaly všechny možné typy kontroly, jako Česká obchodní inspekce a podobně. To znamená, ten cíl je jasný, zabránit podobnému ponižování našich spoluobčanů,
zabránit takovémuto pošlapávání vlastně také základních práv lidí. Protože co je to jiné než pošlapané právo, když někdo je takovýmto způsobem zneužit? Jeho insuficience, jeho slabost sociální je takovýmto způsobem zneužita. Takže také bojujeme v této zemi za důstojnost lidí. A měli bychom si uvědomit, že tady je řada našich občanů, která bojuje o základní důstojnost svého života. A já jsem rád, že aspoň tady tím zákonem a touto novelou snad pomůžeme tomu, aby v České republice všichni občané mohli mít naději na důstojný život. Takže je to jenom malá splátka za to, co všechno by bylo vůči, podle mě také, nedodržování práv lidí udělat v této zemi. Takže to vám říkám, že je věc, za kterou se postaví Klub sociální demokracie, protože mi zrovna toho 10. prosince připadá docela případné se přihlásit k této novele a doufám také, že mohu říci k práci, kterou i někteří poslanci našeho klubu už na ní odvedli. Těm děkuju a doufám, že se to tady zúročí.